Was Biene Wasser? Nein. Ich bin da nicht ein Slope so. Jdeme k lidním medvědům, jo? Jo, jo. Když hádat, co asi dělá. Budu hručí, že? Co je nic tvoje, co filmy na film? Tak i medvěd má svoje potřeby, no. A máš ten Alexander jsme. Máš ten Alexander jsme. Majko! Tak zvedni tu hlavu. Co to má, kukuřicu nebo? Oni jsou míle žraví docela, tak... Zkusit mi pijat, že já můžu vyhodit. Zkusit mi pijat. To jsi šová, mimi. Hele, ty staneš tam. Hele, ty ono, to vysí, budeš se tam hlavu. Krass, wie ein Mörder. Jetzt hier fangt dann die Hälfte. Sieht hier. Toto není stereotypní chování. To, co, ten, co tam spí? Ne, to je ten. No, to není. Aha, ono se dělá orál. Jo, no. Sina! Sina! Ona!